Takže ode všichni, já jsem Dinobus a domnívám se, že dneska už vás na to nenachytám. Ano, opět jsme zase v Simtu. A opět, jelikož pan autor hry Tomáš Fajna, veleslavný král všech dob Tomáš Fajna, si z nás zase chce utahovat a zničit nám další kousek života. Boy. Tak tu máme opět aktualizaci městských lázní, kde už to přerůstá na... Já už tomu říkám megavýluka, ono to brzo bude ještě gigavýluka. A uvidíme, co všechno se z toho vyvine. Dneska je to spíš takový jako prostředí změněno. A celkově. Takže dejte odběr, like a my se jdeme vrhnout na to. Začínáme teda tady u zastávky Republikánská, kde se potom vydáváme takhle podél silnice směrem na městské lázně. Jako vždycky odbočíme naší normální trasou už do, směrem obratiště městské lázně. Jinak tato změna proběhla 8.11., pokud se odkýváte někdy později. A tak. No a zde už vidíme, že dřív jsme si jen si silnice odbočovali doleva, z toho, tady po tom obratišti, ale teď už máme přikázaný směr jet vpravo. Ano, tady v obratišti byla změněna vlastně jednosměrnost. To znamená, když se jede v obratišti, tak tady je výstupní zastávka, kde když si dáte, že se chcete jakoby spawnout, tak se spawnujete právě že tady, takhle. A je tady také udělaná druhá strana, to i ty jednosměrnosti jezdí se v protisměru, kde jsme byli normálně zvyklí. No a tady je teda výstupní zastávka plus jakoby místo, kde se spawnujete, takže i vaše odpočívárna. Tady už vidíme nějaký další náznaky takhle. Ty silnice, která povede k té hlavní silnici. Plus tady vidíme asi následující nástupní zastávku, která nás tady již brzo asi bude čekat. No a jelikož je to celý poprácený, tak tady je teda výjezd, ne vjezd, ale výjezd. Můžeme jít doprava k té křižovatce, kde už je to stejný jako dříve. Jo, furt prostě je dva pruhy tady, tam zpáteční pruh. U té křižovatky je to stejný, tam už se dneska nebudeme koukat, jenom vidíme, že tady už více hlíny takhle v okolí. Tamhle před náma můžete vidět takový beton v té hlíně, to bude nějaká další zastávka, která nás tady potom taky čeká. Takže my dneska rovnou odbočíme tady doleva. Jo, tady jsou nějaké oranžové značky, které zatím nemají na sobě nic napsáno, ale následně, když se pojede tam doleva, je tam teda vjezd do obratiště, vidíte, není tady není napsáno, není to nějak buglý, že jsem daleko. Tady máme teda tu betonovou zastávku, která nás tady asi čeká, a tady máme už naši známou zastávku. Vidíme tady na pravé části od autobusu, že je tam jenom úzká ulice, takže to nejspíš bude trochu jinak, než že tady bude nějaká dvouprova, ale vypadá to, že tady budou také dvě ulice vedle sebe, každá v jednom směru, nebo uvidíme, jak to bude. A teď jsme zase tady zpátky. Já se vrátím takhle zpátky na konečnou, ale než se tam rychle vrátím odbourám tenhle ten bus, který se tady tak šikovně naboural, tak vám začnu říkat asi o ty nejhlavnější věci, která se zatím ještě nestala, ale brzy se stane. Od pondělí 14. listopadu 2022 se zahově v rámci stýlenství Giga výluky, tak v návaznosti na ní se bude zavádět další mini výluka, která bude obsahovat vlastně uzavření hlavní silnice v úseku spolu tady u městských lázní až vlastně na Zborovská kvůli přípravě na napojení na nový obratiště. To je vlastně tady, teď ukazuju myškou, tady to už bude zavřený dál, než takhle minimálně autobusy nepojedou. Nevím, jestli auta, to nebylo nám řečeno, ani o tom nikdo neví, ale autobusy tu nepojedou. Takže doprava bude odkloněna. Využijeme toho, že tady teď žádný trolejbus, který vjezdil na troleje, nejezdí. A linky 15 a 16 odkloníme, jak vidíte teď na té mapě, je to mapa od Simtu oficiální. Vidíme linky 15-16, budou odkloněny zastávky městské lázně doleva, přes zastávky střední škola technická a dopravní, následně odbočí pokračují do zastávky nemocnice v Řestiny a odbočí do zastávky Strojnická a pak dále pokračují směr Zborovská pole, respektive Zborov. Linka 18 pojede z nemocnice v Řestiny normálně na střední školu technickou a dopravní a následně bude pokračovat rovně sem do městských lázní, kde bude mít zastávku tady, jak má nástupní 20, bude mít zastávku ve směru na Bělice, ve směru na nemocnici bude mít tady, kde teď stojím.
Možná proto je ta jednosměrnost udělaná takhle, aby to pro tu osmnáctku bylo lepší. No a to se mi bude mít třicítka, která přijde od míráku, respektive od evropské, taky, ta pojede tady, taky tudy. No a nedopověděl jsem to, pojedu z městských lázní, pak odbočí jako linka 23 k tramvajové lince 2, tím kolejím, ale budou tam pokračovat okolo tramvajové zastávky Kolárova a takovou krátkou spojovací uličkou vyrazí rovnou k dopravnímu podniku, takže zastávky, městské lázně tady ve směru takhle na Zborovskou, Zborovská, všechny komplet zastávky a zastávky městské, nákupní zóna, takhle kompletně, tak ty budou celé jakoby zrušeny, plus linka NC pojede z nákupního centra Zborovská pole, stejně jako linka 15 a 16 okolo nemocnice Vřesiny, z nákupního centra odbočí rovnou doprava a pojede na Strojnickou na nemocnici Vřesiny, střední školu technickou a dopravní a bude pokračovat dále po své normální trase. Zpátky, když se vrátí jakoby z druhého směru, tak zase pojede tu samou trasu, to znamená přes městský lázně na nemocnici Vřesiny a do nákupního centra. Tam se prostě něčemu nevyhneme. A takhle nám to tady bude fajčit. Frčit teda. No a to je asi všechno. Kudy budou jezdit na ty linky, jste viděli na mapce, kterou jsem vám tady teď ukázal na obrazovce. Zároveň si jednu z těch linek, přesně třicítku, již brzy projedeme, protože jsem vám už dávno jsme rozjeli ten náš autobusový maraton. No a třicítka nás zrovna teď má čekat, tak využijeme tyhle z té výluky a pojedeme třicítku výlukovou. Doufám, že se vám teda tohle video líbilo, doufám, že se vám líbila i osmnáctka, která nedávno vyšla, pokud jste ještě neviděli, tak ji určitě hned zhlédněte. Mějte se hezky a již brzy. Ahoj!